vás z chorvatského letoviska Drveník. Jmenuji se Hana Drdůlová, je mi 48 let, narodila jsem se a žiju v Praze. Dáma roku 2021 je pro mě úžasný projekt. Je to příležitost, jak najít v sobě tu pravou bohyni a jak já říkám, další dveře poznání otevřeny. Proč jsem se do soutěže přihlásila? Popravdě řečeno, první myšlenka zněla, užiju si to, zasloužím si to. A jaká tedy jsem? Ráda rozdávám úsměv, pozitivní energii, žiju přítomností a těším se na budoucnost, co mi přinese. Miluji cestování, vaření, zdravé jídlo, spánek, společnost lidí, co se umějí smát, přírodu, zvířata, nebe, všechny živly, svou rodinu a sebe. Zajímám se o psychologii a filozofii. Přeji vám všem krásné dny, vaše Haní.